Thank you.
Vážení rodiče, vážení páni učitelé a vážení přítomní, dovolte mi, abych v tuto chvíli jménem dnešních absolventů poděkoval vám, našim rodičům a všem v našich rodinách, kteří jste nám studium umožnili a všemožně nás podporovali. Současně bych chtěl poděkovat i všem našim vyučujícím, kteří měli s námi trpělivost, ale taktéž nervy a dovedli nás k dnešnímu absolventskému koncertu. Vážené paní učitelky a vážení páni učitelé, přejeme vám především hodně zdraví, ale také hodně talentovaných a hlavně pilných žáků. Děkujeme vám za vaši práci a ochotu s námi pracovat v takovém nasazení, jakém pracujete. Já rozhodně nebudu konkurovat slovem tady Tomášovi. Ale moc děkujeme. No a v tuto chvíli přišla ta chvíle, kdy předáme ty slibované dárky, takže vás poprosím teďka o ten dlouhý potles, který jste si teďka nacvičili. A my předáme ty dárky, děkujeme moc.